Tereza Valentová dokázala obhájit titul na největším juniorském turnaji na území České republiky, když v nervy drásajícím finále přemohla Lauru Samsonovou. Terko, jaký byl ten zápas? Jo, tak byl to velice dobrý zápas. Já jsem fakt ráda, že jsem to dotáhla do vítězného konce, protože to byly fakt nervy. Já jsem si to strašně zkomplikovala. Jako fakt úplně extrémně jsem měla 6-0, 5-4, 40-15 prostě. A úplně jsem zbytečně podle mě jsem jako znervózněla, no, nebo prostě bylo to takový, že to najednou podle mě celý na mě jako dolehlo, že jako od prvního kola to bylo strašně těžký jako fakt obhájit jako titul a prostě body a takovýhle ty věci a podle mě to na mě trošku dolehlo, no, tak jsem to trošku jako pokadila, no, takže pak to bylo, no a pak Laura, prostě ona začala, jak bylo 6-0, to jsem hrála fakt dobře a Laura vůbec neměla jako co nabídnout, no, to nehrála moc dobře, já jsem jako fakt jako dusila, kdybych to tak měla říct. A druhý se to jako našla na záchod a věděla jsem, že jako, že se zvedne, že bude fakt jako chtít jako urvat každý balon, každý gem a že začne jako trošku víc podle mě jako riskovat a takže tak a furt jsem si prostě říkala, že musím být data aktivní, musím já diktovat tu hru. No a pak se právě zlepšila, pak neměla vlastně co ztratit, tak prostě do toho šla hlava, ne hlava někdy a pak jí to tam jako popadlo, no štěstí někdy a pak se to celý jako otočilo, no fakt to bylo, potom to bylo hrozně o hlavě, jako kdo vydrží jako tou hlavou být prostě víc jako pozitivnější a víc jako fakt jako v to doufat, že to fakt můžeme jako buď jedna nebo ta druhá prostě vyhrát a já myslím, že jsem tam jako v tom konci pak byla lepší, ale nevím, podle mě jako to bylo celý tak jako nějak jako mnou, že jsem si to fakt jako sama zkomplikovala, no prostě jako je mi to líto, ale jako vlastně oni všichni říkali, že prostě hlavně, že jsem to jako dotáhla do vítězního konce a nikdo se pak jako neptá, no, jak to bylo nebo takhle, takže hlavně, že jsem to jako vyhrála, no, potom. Jaké bylo hrát skoro 3 hodiny na sluníčku, které dneska obzvlášť peklo? No bylo to něco, vždycky, když jsem stála na tom returnu, jako spolce nás mě úplně lilo a teď na mě to sluníčko úplně pařilo, to bylo hrozný, takže jako fakt, jako celý tady ten týden byl hrozný, jako že bylo hrozný vedro a je to těžký, ale tak prostě musíte se s tím vypořádat, má to každý stejný ty podmínky, takže, ale mě nějak jako extra vedro nějak jako nevadí, takže, ale jo, bylo to určitě těžký, no, to zvládat. Ono do programu zasáhl během týdne vlastně i déšť, že? To bylo asi horší než vedro. Jo, to bylo, no. Ale já naštěstí jsem ten den, co začalo pak pršet úplně slejvalky, tak jsem jako dohrála singla, takže už jsem pak jako jela domů, takže mi to vlastně jako nevadilo. Ale aspoň ty kurty se trošku to byly jako víc mokří, jakoby byly víc prostě vlhký potom, a protože to bylo fakt úplně vysušený, no. Po tom matchballu finálovém jste si hodně hlasitě zařvala. Byla to nejhlasitější oslava kariéry, nebo to ještě něco překonává? Tyjo, to mám ani nevím. Já nevím, mě se mě to všechno pak jako spadlo, no. Prostě byla jsem ráda úplně potom, když jsem šla potom jakože za týmem, za rodičem a tak, já jsem říkala, že prostě jsem úplně, jako kdybych to měla říct, jako hloupá, prostě úplně, že nevím, prostě fakt to bylo škoda, že jsem se takhle zkomplikovala, mělo to být prostě 6-4 a jako čau, ale prostě bohužel, no, ale co se dá dělat, no, ale nevím, jestli to bylo nejhlasitější, to asi možná ne, ale fakt to se mě jako spadlo, že jsem si fakt jako zařvala dost celkem, no. Jak vás teda teď čekají plány a figuruje tam je juniorské US Open ještě? Jo, určitě, já teďka musím zase vrátit na beton, já to teďka úplně střídám ty povrchy. Takže jo, teďka na beton a US mě čeká, no.